Tip číslo 25. Zákaznický servis je pro vás extrémně důležitý. Zákaznický servis je odrazem úrovně vašeho podnikání. Pokud jej nemáte dokonale propracovaný, může vést až ke stagnaci podnikání. Proto je důležité, abyste do role zákaznického servisu dosazovali lidi, kteří jsou psychicky odolní. V rámci provozu e-shopu vám doporučuji několik věcí. První z nich je to, a už jsem to zmiňovala, že zákaznickému servisu se musí věnovat lidé, kteří jsou psychicky odolní i v konfliktních situacích. Dále vám doporučuji, abyste na svůj e-shop umístili viditelné telefonní číslo, které slouží výhradně vašim zákazníkům. U něj můžete dále uvést i dobu, kdy je telefonní číslo v provozu. A ideálně i jméno a fotku člověka, který danou linku obsluhuje. Pokud zaznamenáte některé zmeškané hovory, je důležité, abyste je zpětně prověřili. Je také vhodné, aby pracovník zákaznického servisu v případě, že vyřizuje telefonát, na konci se zákazníka zeptal, zda je ještě něco, v čem by mu mohl pomoci. Na zákazníky totiž tyto věty působí pozitivně a ví, že je o ně patřičně pečováno.